Brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. Krásné letní odpoledne máme pro vás Brněnské Echo. Za své vzalo Brno letní shakespearovské slavnosti. Podstá divadelnímu géniovi míří na jih Moravy po 15. a opět vzbuzuje velký zájem. Pokračuje ředitelka turistického informačního centra města Brna Petra Kačírková. Brňáci jich mají představení velice rádi, takže oni vždycky, když se začne prodávat, tak už je během měsíce vlastně většinou vyprodáno. Ještě samozřejmě tím, že kapacita letos na nádvoří vlastně hradu Špilberku je těch 1200 míst, tak samozřejmě to je dost prostoru tomu, aby tam ještě nějaké lístky se vlastně dali koupit. Brno nabídne v kulisách Špilberku 5 lahůdek, Sen noci svatojánské, Zkrocení zlé ženy Richarda III. A velmi žádané Veselé paničky Windsorské s Bolkem Polívkou a Simonou Stašovou v režii Jiřího Mencla. Oscarový režisér stojí i za letošní novinkou komedii Mnoho povyku pro nic. Zda se podaří navázat na úspěch paniček, to uvidíme. Obsazení Petra Čtvrtníčka a Leoše Nohy tomu ale nahrává. Primátor Roman Onderka ke slavnostem řekl. Tak dal by se říct, že z těch kulturních akcí je to spíše tak komerčnější, ale na druhou stranu velice zajímavá a hlavně populární. Držené doporučuji Shakespeare na hradě Špilberku i v letošním roce. Bude to výjimečná událost. Letní shakespearovské slavnosti začínají v Brně 21. července. Máte pocit, že znáte Brno dokonale? Možná vás vyvede z omylu vyhlídková okružní jízda turistickým minibusem. Letos je o výjížďky metropolí, které lze využít od čtvrtka do soboty, mimořádný zájem. Určitě k tomu přispěla i řada novinek. Nepochybuje ředitelka turistického informačního centra Petra Kačírková. To je spojené i s tím, že my jsme změnili lokaci té vstupní zastávky. Původně vlastně bylo s dopravním podnikem dohodnuto nástupiště přímo před budovou Mahenova divadla. Ta změněná poloha je přímo na centrálním náměstí Svobody, přímo v srdci skutečně toho historického jádra města Brna. Cesta minibusem lehce překračuje 2 hodiny. Zájemci navíc cestují komfortnějšími vozy. Kapacita se zvýšila na 17 míst a všechna jsou ve směru jízdy. Samozřejmostí je výklad v jazykových mutacích. Novinka toho letošního roku také je to, že se podařilo s dopravním podnikem nalézt vlastně cestu k tomu, aby jsme zrealizovali ten systém a režim vůbec step on a step off. To znamená, že vy na určitých místech vlastně nastupujete a vystupujete. Například byla tu Tugendhat, samozřejmě víme, že ona z té uliční fronty nevypadá úplně tak, jak ji chceme vidět právě z té zahradní. Výjížďky jsou naplánované až do 27. září. Cena jízdenky zahrnuje například i vstup do vily Tugendhat. Pochvalu si zaslouží Brňané, na přehradách a koupalištích se letos chovají vzorně a vodní záchranáře tak zatím příliš nezaměstnávají. 50 dobrovolníků, pro kterou je bezpečnost rekreantů pravidlem číslo 1, je ale stále v pohotovosti. Nároky na tuto sezónní práci jsou mimořádné, zdůrazňuje zkušený vodní záchranář Vladan Vlk. Vodní záchranář na rozdíl od plavčíka, toho musí umět strašně moc. Jsem v podstatě může setkat se vším. Může to být záchrana veslice, může to být záchrana jachty, může to být záchrana plavce. Vodní záchrana se může dostat na divokou vodu, ale samozřejmě musí být také dobrým zdravotníkem. Poříční jednotka městské policie Brno je na rozdíl od vodní záchranky prací na plný úvazek a stěžejně na brněnské přehradě. Letošní tvář léta zatím davy návštěvníků na prýgl nepřivedla, přesto poříční jednotka starosti má. Jednu z těch pozemských popsal velitel jednotky Dušan Smejkal. Nejvíce nás teďka zaměstnává hlavně doprava. Jediný parkoviště, které tady je, tak je z kraje u Bílého letadla a pod Santonem. Se zaplní okamžitě, takže samozřejmě tiskový oddělení dává víza, že sem nemají jezdit autem, že mají přijet radši městskou hromadnou dopravou. Není to respektováno. Víc odhalí poslední pondělí v červenci brněnské Echo speciál. To je pro dnešek vše. Užívejte krásné léto. Brněnské Echo, ale i další zajímavosti najdete na www.brno.cz.